Bartovi z Míšně. Otče v Kristu a vážený pane, odpusť mi, že se opovažuji ti psát. Odvážil jsem se, protože mou povinností je sloužit ti a varovat tě před podivnými praktikami těch, kteří prohlašují, že reprezentují tvou vznešenost. Kristus nepřikázal udílení odpustků, ale kázal Písmo svaté. Pošlete ho do Říma. Ta křesťané nechť jsou učeni, že ten, kdo dává chudým nebo půjčuje potřebným, dělá lepší skutek než ten, kdo si kupuje odpustky. Vyprázdní-li papež očistec, proč to neudělá z lásky, ale pro peníze? Bože, kdo je ten Martin Luther? Frici! Co? Luther chtěl, aby to všichni viděli. A uvidí to. Dobří lidé magdeburští, chyťte svůj prám, dokud můžete. Tolik milosrdenství za tak malou minci. Naše peníze pro naši církev. Leží snad svatý Petr v německém kostele? Pavel nebo... Nepotřebujeme vaše svaté. Některý apoštol? Tímto odpustkem odpustíme jakýkoliv hřích. Můžeme zachránit i duši toho, kdo urazí i Matku Boží. Jedna pětina obvyklého příjmu. Jak to vysvětlíš v Římě? Proklatý odpadník. Bude hořet v pekle. Ten zlolajný malý německý mnich je přímo opilý sám sebou.